trenér, je to premiéra na lavice Lize Mistryně a teďka je postupová, tak jaký jsou teďka momentálně pocity hnedka po zápase? No, pocity jsou krásný, jako strašně jsme si to přáli, aby jsme uspěli a holky to dokázali, takže jsme fakt strašně šťastní a myslím, že jsme postoupili zaslouženě, že jsme těch šancí dneska jsme měli víc, dali jsme tam dva góly, možná jsme tam měli kopat penaltu, takže myslím si, že to vítězství naše je zasloužený. A jestli by se nějak třeba mohl popsat na dnešní zápas, jak jsi ho viděl? Tak první poločas jsme začali velmi dobře, první 10 minut jsme se tady před pravou naší stranu dostávali, měli jsme tam nějaké 4-5 možností, když jsme dali možná lepší centr, tak jsme z toho mohli mít gólovky. Pak začal foukat hodně silný vítr, že jsme se vlastně nemohli pomalu dostat od naší branky, dostali jsme se pod tlak, ale holky to tam vzadu zvládly a druhý poločas byl podle našich představ, že jsme se dostali do hry, začali jsme si vytvářet šance, byli jsme aktivní, chtěli jsme hrát a bohužel nám ty góly neuznali, ale vítězství a postup je zasloužený. A hnedka v sobotu máme ligový zápas, tak mají vůbec holky dneska dovolenou nějakou menší oslavu? No, tak to samozřejmě, já jsem taky, když jsme postoupili, tak jsem taky rád slavil, takže určitě máj, ale máme kádr, dostanou v Ostravě, dostanou šanci holky, co byly třeba dneska na lavice, takže to trošku protočíme, protože to bylo fakt náročné utkání a ty síly trošku rozložíme, protože pak odjíždějí na repre, takže ten program mají náročný.